Ahoj děti, pojďme se podívat na opakovací stránku nadepsanou červený trojuhelník. Začneme prvním cvičením. No a je to opakování, takže prosím, dejte se do práce. tohle bylo jednoduché, takže jste zase začali nejdříve zadáním. Počítej a napiš a potom jste tady rozložili šestku, sedmičku, osmičku, devítku a desítku. Tak já to zkusím také. Šestku rozložím na třeba pět a jedna. Sedmičku rozložím na... Taky začnu s pětkou. Pět a dvě. No a kdybych to vzal všechno od pětky? Hele, 5 a 3, tak rozložím osmičku. 5 a 4, tak rozložím devítku. A na 5 a 5 rozložím desítku. Tak, podíváme se do řešení a pozor, řešení tady není úplné, protože dole jsou nějaké tečky. Takže já jsem měl. 5 a 1, ale tady je 1 a 5, no samozřejmě, když to je 5 a 1, tak 1 a 5, tak jsem se trefil do tohohle. Teďka dál, 5 a 2, hele, zase obráceně tady, tam jsem měl 5 a 3, takže to jsem se trefil do tohohle. Tam jsem měl 5 a 4, do tohohle, ale obráceně, no a 5 a 5, to, i když to otočíme, tak je to stejné. No a jak jste byli úspěšní vy? No, pokud vaše řešení není tady, tak nejlépe dokázat si to na dopočítadle anebo klidně na nějakých kolečkách.